Podle vědců nelze klimatické změny, které nás budou po několik desetiletí provázet, zastavit. Emise a skleníkové plyny, které se už objevily v ovzduší, nejde zničit. V současnosti je v Antarktidě zhruba 90% všech ledovců. Většina vody na Zemi je uložena právě na jižním pólu, a to ve formě ledu. Jestliže ledovce na tomto kontinentu roztají, pak se mořská hladina na celém světě zvýší zhruba o 60 metrů. I když začneme okamžitě redukovat skleníkové plyny, pak můžeme zastavit to nejhorší, co se nám může stát za 100 let. Ale už teď je jasné, že v budoucnu budeme muset neustále bojovat se zvyšující se hladinou moře a klimatickými změnami. Proměny, které zkoumá britský tým vědců v Antarktidě, jsou stopami klimatických změn způsobenými lidmi. I když se expertům podaří zjistit, jaký je vztah mezi táním ledovců, exhalacemi a skleníkovými plyny produkovanými lidstvem, boj tím nebude vyřešen. Jak správně věci upozorňují, je potřeba začít už dnes pracovat na tom, co se s Antarktidou a celým světem stane za 50 až 100 let.